Areál cech svatého Víta byl v sobotu 19. května dějištěm prvního ročníku cross country o pohár Otakara Kotrby 2018. Otakar Kotrba, mistr světa z roku 1990, v kubatuře 350 ve čtvrtaktech. Celkově jezdím už 41 let v kuse, už je to hrozný teda, ale to tak nejlepší úspěch byl v roce 90, jsem udělal mistra světa ve 350 v enduro a pak nějaký německý mistr Německa a nějaký český, ale nevím přesně kolik, to si už ani nepamatuju, jak je to dlouho. Teďka je na trati závod kategorie hobby, hobby E1, E2, E3, jsou tady veteráni nad 60 let, jsou tady holky, ženský. Dopolední 100-minutový závod odstartovalo celkem 110 závodníků. Tentokrát jsme namotali opravdu náročnou, velice náročnou trať. Je to 8 km délka té tratě. Jsou tam opravdu prudký sjezdy, výjezdy. Byl jsem se tam podívat, dělá to spoustu jezdcům problémy. Ve 14 hodin odstartovali prestižní kategorie Super Hobby, Open, veteráni 40 a veteráni 50. Jedou úplně stejnou trať. Kromě spodku lesa, který jsme teďka pro tu lehčí kategorii udělali lehčí, jinak jedou úplně to samé, jedou to nejtěžší, co je tady. Závod si nenechali ujít také zahraniční jezdci z Německa. Příprava trati, jak potvrdil Jaromír Prančl, byla opravdu náročná. Po třech týdnech strávených tady, od rána do večera, motání toho, upravování toho, vyřezávání, čištění, samozřejmě přijde start toho závodu, který bohužel hned po startu toho závodu přišla nehoda malá, obešlo se to naštěstí bez zranění. Byly problémy v tom lese, který je opravdu náročný, kde ty jezdci měli problémy, jak se říká, zaštosovalo se to tam a nemohli věc, ale v podstatě teď už je to rozjetý, a jede to. V letošním roce se na cechu svatého Víta uskuteční kromě jiného německý podnik Echt Enduro Cup. Čeká nás 6-hodinovka, to je taková klasika, ale hlavně co nás tady čeká, tak úprava, celková úprava motocrossové tratě, která bude úplně jiná, úplně jinak postavená. A co se kvality trati týká, do budoucna se jezdci mají opravdu na co těšit. Chtěl bych tady vybudovat opravdu trať na úrovni, a chystám tady vybudování extrémního endura, což je přejezd přes náročné překážky, jako jsou kameny, gumy, klády. Takovýhle překážky tady by měly na konci léta být.